bylo v pohodě, no. No, a teď mi tady zbývají tyhle ty, no. Tak co já s tím mám dělat? Jak mám ukrást auto policejní? Bez toho, aby po mně šli? Ale já aspoň mám prachy na lakou, tak já to musím zkusit, no. No, ale napravo odsaď jsem říkal, že je Čína. Co je tohle? Machine gun. Tady ta Čína. Je to stejně jedno, když už jsem si vzal tuhle misi. Já si prostě tu modlící, no to víš, že jo, tam nahoře bylo něco červeného. Padalo to jako Čína. Tu modlící misi si prostě nedám. Nejedu blbě, určitě jedu. Kamže to jedu? A jo, vlastně nevím, kam jedu. Někdo mi řekne, že mám ukrást to policejní auto. To mi mohli říct rovnou. Navíc to vím už. Jo, tady bude ten telefon. Tak, policejní auto. Co mu to řekne? To má pro mě mít už připravený někde v nějaký garáži. Co já mám dělat všechno sám? Takže mám 100 litrů. Mám jednu desetinu odehráno. Tady si zajedu do slepý uličky, už jsem žádný dlouho nebyl. Takhle se na tu hru musí. Když chci do slepý uličky, tak mi tam nedá. Kdybych byl pověrčivý. Tak bych si mohl myslet, že protože tady nahlas plánuju, co budu dělat, tak se mi to naschvál nevede. Lakovna. To jsem přesně tam, kde chci být. A jsem na konci toho mostu. Takhle si to připravím. A teď jdu opakovat to, co už jsem tady dělal tisíckrát. Potřebuji, aby po mně šel jeden polda a já mu ukrad. Nejde po mně. Oni jdou po mně tři, ježišmarja, já jsem si nevšiml. Můžu to nějak odvolat. No tak to už jsem zase mrtvej, už po mně budou střílet moc. Už jedou. Tak kde jste? Tupci, pojďte. Už jde. Jsem se vyhnul letící kulce. Ty už jsem se nevyhnul, ty druhý. To byla druhá. A to je zajímavý, když mě zabijou, tak násobič nepadá. Nebo že by neuměli zmenšit trojku na polovinu. To asi umějí. Takže jenom když mě chytnou poldové a nemám klíč, tak násobič klesá. To vypadá. To je zajímavé. No šipku mi dejte, ne? Jo, já ještě pokračuju v téhle misi. Aha, máme to nefail. No, tak to je pěkný, protože ještě si musím zjistit, když mi failne mise. Sakra, on tam bydlí, ten polda. Myslím, že je to opuštěný. Ale tady je začátek mostu, takže já musím nakonec. Což pojedu tudy. Přes vodu to asi nevemu. Asi není dobrý nápad. Ten polda je nějaký zmatený, ale je tam vůbec? Když mu vemu za kliku, ono ho to naštve určitě, ale minule ho to nenaštvalo. No, nejde. Je otázka, z jaký strany? No, z týhle tam nalejzám, takže i k poldům. To je jenom zmatený polda, se tam fláká. Škoda, mohl jsem jít. No, tak tady zase nemůžu skočit dolů, to by byla zase smrt. Hele, hodím tam auto. A ono nebouchlo, a kdybych tam jel já, tak bouchlo. Ale zničilo se. Ze všech stran je zmuchlaný a rachtá. Tak kde je ten most? Tady. Zase trefím jediný strom ze tří, co tady je. Tak,
podminovat, to nechci. No. Hele, tam je tank. Já jsem viděl tank. Ukažte. Já ho zahlíd moc dobře. No jo, je tam. A jak se k němu jako má dostat? Možná tam nějak zadem, ale tady má vyjetou pěšinku, že má je do vody rovnou, jo. To je nějaký divný. Tohle nikam nevede. To má být. Nezajďte mě. Tak. To, že jsem naboural, zachránilo tomu člověku život. Už jsem to měl namíření na něj. Hele, poda. To jsem zrovna potřeboval docela. On zmizel. Ale já tady mám ještě připravený to auto. Jenže teďka mám pistolku, tak to už vůbec nepůjde. Pistolkou trefit Poldu, to je jako mimo. Já ho musím nějak, já nevím, to přece takhle nemůže se dělat, takhle složitě. Tam bude někde zaparkovaný auto, který si můžu normálně ukrást, třeba v tom vrakovišti, že? A navíc mi dojdou náboje. No tak já nemůžu vůbec nic tady dělat. Musím nejdřív najít nějaký bedny. Hele, tady slepá ulice, tak tam bude bedna. Prdlajs. Tohle člověk vypadá, když hoří. Hele, bedna. Tam bude co, aspoň pistole, i za to bych byl rád. Tak tohle by mě zbavilo Poldy. Tak to by bylo ještě lepší. Já se musím podívat, kde to je. Na konci, no tak... První odbočka za mostem. Tady přijedu. Tudy. První odbočka sem. Jo. No jenže teď jsem to vyžral, no, takže mi to na prd. No. Co budu dělat? Ukradni policejní auto. Tamhle bedna. Aspoň kdybych měl nějakou tu zbraň. Mi nedají vůbec nic. Všechno by si člověk zařizoval sám. Tak co tady je? No aspoň Vesta. Jenže on je zabásné a sníží mi ten násobič. To už nechci už vůbec. Tak mě radši zabije. Ono tady je vrakoviště, jenže tam nemůžu a tam mě pustí jenom když mám Poldu. Vy parchanti. A pojďte. Nějaha, konečně se mi to povedlo. O, jak krváce ještě. Ježišmarja. Já myslel, že když se mi to povedlo, že po mně nejde žádnej Polda. To jsem nevěděl. Já potřebuji. Tak dobrý, jo. Tak už jsem si myslel, že by to ještě nějak šlo udělat, ale... Jo, to rachtá jeho. To není moje. Teď už rachtá moje, a takže i dorachtalo. Tak takhle ne. Nula životů, 200 litrů. Ale všechny jsem rozjel. Akorát jsem teda myslel, že to ono, že se to všechno povede, tak že mi to vymaže Poldy, který díky tomu naberu, ale evidentně ne. Ale ono by to zase nevadilo, protože já jsem je potřeboval ty Poldy, že? Sice jsem jich nepotřeboval tolik, ale že šli po mně, tak já bych si zajel právě do té lakovny veselé, kdybych tam dojel, že jo, jenže to nejde.
je právě blbý, že když po mě jdu, to nějaký speciální auto. Tenhle Polda mě tady ale rozčiluje, já jdu odpráskám, to si už mám poslední život. Čemu mi to bude? Bude mi to k tomu, že on vyleze. Když se mi povede ho zastřelit, co tenhle vůl mi tady vojíždí kliků u dveří? Pokradeš mě. Vypadá, že ne? Tak on asi nekrade. No. Takže když on vyleze, já ho zastřelím, když se mi to povede. I když já bych ho mohl rozjet autem, to bude bezpečnější. Já ho rozjedu autem. A pak honem pojedu na druhou stranu mostu. Tam se přelakuju. Aha. Pak se sem vrátím, vemu si auto a mám to. Jasný plán. Proč tady jezdí furt ty přiblblí auta? Takový provoz, to není normální. Sám bych to řešil. A je klid. To jenom takhle trošku ťuknu. Tak trošku víc. To je nějaký divný Polda tohle. Nějaký falešný. Co to sakra je? Ježišmarja, on jde? No tak, co to je za policajty? Oni nedodržují žádný pravidla. Prostě do něj můžu bourat akci, tak asi ne. Nebudu vylejzat. Pak se do něj pifnu a on najednou vylítne. No tak teď jsem úplně namydlený. Nemám nic. Nemám násobič, nemám životy. Nemám auto. No, konečně. Nemám mise, protože furt mám tu samou misi. Sežeň policejní auto. Moment. Když on tam možná, jestli ještě neodjel, on je nějaký ožralý. Co tam zašívá? Tady mám furt připravený to auto na tu moji akci. Takže kdybych tam dojel, já se tam podívám, co tam děje. Jestli už odjel, jestli se zpamatoval. Hele, zase to speciální auto. Tudy zase nevyjedu, to je pro pěší. Má to vůbec cenu jezdit tak daleko? Co kdybych tady toho Poldu, který už dávno zmizel, tady prostě naboural, zajel, kratnul to a hotovo. Tak. Tak můžeme uzavřít sázky, jestli ten Polda tam ještě bude. Si mohl vzít ten tank, kdybych věděl jak, ale to by mi k ničemu nebylo, ale mohl bych se tam podívat. Jestli tady ten Polda nebude, tak se tam půjdu podívat. Dá se tudy projet. Dá. Hele, Polda tady je. A furt je nějaký ožralej. Třeba do něj musím nabourat větší silou. Co to je sakra za Poldu? Vylez! On narval to auto do baráku. To, co bylo před ním. No on prostě nevyleze. Ne a ne. Když vylezu já, tak to dopadne jako minule, když do něj střelím. Musím dělat nějak takticky. Musím to nějak vymyslet zase. Já do něj střelím odsaď a zajedu ho. To nedopadne dobře. Tak, parchante jeden. Teď po mně jde jeden Polda. To znamená, že já musím honem rychle na druhou stranu. Teď nevím rychle kudy. Aha, tudy. Tam se honem rychle přelakovat. Pojedu radši tudy. Ne v protisměru. Hele, tamhle je cesta k tanku. A tam pod vodou jo, nějak speciálně pojedu.
To bude moje smrt, to budu muset taky vyzkoušet. Tak, teď se tady přelakuju a bude klid. Tak. Ježišmarja. Už po mně dva. Já se tady nepřelakuju, prostě ne, to v životě nejde, tohle to už. Ještě k tomu tam jedu z druhé strany. Aleluja, ale oni mi nedali ani jinou barvu, ale to mi nevadí. Přitom jsem tohle udělal minule tak jednoduše, dokonce dvakrát za sebou. Aspoň mi to přišlo teda. Tak. Teď je otázka, jestli mám dělat tuhle tu misi, kterou jsem teda tak horko těžko získal policejní auto. Ještě nevím, jestli jsem ho získal, kdo ví, co se tam děje. A nevím, jestli mám se mít podívat na tamhle ten tank, abych se docela podíval na tank. No, když jsem to tady tak dlouho vyráběl. Teďka to auto tady už nebude. To je nějaký bug Leipolda. Ale ten... Tady má být to auto někde, ne? Ono... Hele, tamhle nahoře možná je. Pistolka, ale jo, já nic si ho nemám, já si vemu. To je další? Oni mi to tady nenechali, to auto. Ježíši Maria, to dělal zbytečně. Tak já už nevím, co po mně chtějí. Já to udělám jinak. To udělám úplně stejně totiž. Jde po mně Polda a tentokrát ani nevyleze. Tak. Ale tentokrát odjedu tímhle. Tak. A nikdo mi tady nebude do něj znova nasedat. Si ho nemůžu přelakovat. Vypnu houkačku. Nevypnu. Proč? Ona nejde vypnout. To už jsem vlastně zjistil. A než tam dojedu, tak se zabiju sám. Nebo ho zničím to auto. Tak ona, ta houkačka vypne po chvíli sama. Tak. Nastup a dělej. Nejdou po mně. Dobrý. To si tady nechám. Teďka můžu v klidu. Konečně to mám. Tak sice celý vomlácený. Podivným Poldovi. Splašeným nějakým ožralým. Si to tam vyměňovali to auto furt. Ale nakonec se zadařilo. Já zase pojedu k nějaký bance, jí vykrásné. Už znám tady ty fóry. Ne, pojedu sem, aby mě to sem pustilo. Tady si vemu něco jinýho. Úplně obyčejný auto. A nebude tady nějaká věc, třeba život někde tady za rohem, okolo. Není to na čas, nefilne mi to zatím, co já tady budu bloudit dobrovolně. Ale tady je ale dost aut. Já na tu další misi. A to stejně je tak daleko žít nebudu s nula životama. Bych si mohl to auto... Já se s ním nedostanu ven zase. Já jsem myslel, že si ho připravím, bych ho příště už nemusel krást. Sakra. To bych si stejně nepřipravil, že? Protože bych vystoupil venku a už nemohl dolů. A kdybych vyskočil za jízdy, tak ono by tam dojelo. Akorát, že tam nedojede, no. To bude asi na čas, tak jsem si ho dal aspoň do cesty. Mám dovíst tohle auto v jednom kusu někam. Hele, teď se tady odevřelo. Teďka tohle auto dám ven. Tak. A tady ho když tak najdu, i když já ho nenajdu.
Ale aspoň tady bude připravený, kdyby náhodou něco. Tak někam to mám dovíst, asi do Číny zase. Tady se všechno vozí do Číny. Už to vypadá, že bych to měl vohnout dolů. Já se dolů nahoru, to už známe. Tam zase nějaký ožralý polda. Se tam motal. Všichni mají červenou, když já potřebuji jet. Ale tady už je Čína, ono mě to vede jinam. To se mi nelíbí. A teď bych byl docela rád, kdyby mi to failo. Protože bych trefil do Číny a vzal si tu modlířskou misi. A pak bych konečně teda zjistil, že tam žádná ta mise není. Je tam jenom to auto zaparkovaný normálně. To se taky klidně může stát. A taky bych si mohl splnit tam tu misi doma. Abych dostal život aspoň. Jasně, že jedu. Poldové po mně nejdou. Zázrak. Bych řekl, že je to skoro. Se to vybírá zase dveře. Tady jsou dvojdveře, zase si to vybírá jedny. Vykopněte mě, dejte mi prachy. Tak co je? Mám tam jet, tak tam jedu. Mě to zase baglí. Takhle už jsem to jednou udělal, že jsem tam zajel, všechno jsem splnil a ono nic. Co to má být? Teď to mám dobře. Proč mi to nechcete uznat? Co mi říkal? Přivez to sem, tak já jsem to přivez. Si to vem a nazdár. Tak já nevím, co s tím. To je chyba. A kdybych vystoupil, je to k ničemu. Nikdy se takhle nevystupuje z garáže. Ještě mi to zavřou. No, takže... A když vystoupím, to ukazuje do garáže. Takže mi to ukazuje do garáže. Jdi zpátky. Tam je víc jak jeden prawns, jo, co to je. Přines to tam, přines to tam. Tak já to tam nesu. Přece kdybych jich měl donést víc než jeden tohle auto. Jedno tohle auto. Tak by mi to přece ukazovalo na další. A mi chcete říct, že tam mám dovíc dvě tyhle ty auta. Jenom. Prostě najít druhý, který takhle vypadá. Což už jsem je tam potkal jednou. To bych zvládl, ale je to divný. Tady budu jezdit a hledat tohleto auto, no. A koukám, tak to nebude tak jednoduchý. Pak zjistím, že stejně. Když ukradnu druhý a dovezu ho tam. To je blbost, to by mi napsalo, jasně, dovezl jsem ještě to druhý, jako u těch taxíků, když jsem tam vozil. Jsem tam měl dovízt dva taxíky. Tak si tady mám aspoň tohle, to, co to je, není to proti poldům? Ne, to nechci. Hele! Není to ono náhodou. Mám dojem, že jo. Portsmouth. Dovezu to tam a uvidím, jestli je to taky Portsmouth, a podle mě to nepůjde. Je to moc divný na to, aby to šlo.
se srazej přede mnou, abych já neprojel. Plánovali to celou dobu, já to vím. Co to je za speciální auto s ohněm na střeše? Stůj! Tebe jen tak nechat nemůžu. Ukáž. Flamer! Ježišmarja, a jde po mně Polda. To ještě mohli vydržet ne jednou kradení auta, sakra, a nejít po mně. Ale já už jsem tady. No já tam nedojedu. Mě neodevřou. No to je prostě baglá mise, no. Tak já nevím, co s tím. Kdybych jel do druhých. Taky ne. No. Tak teď už ji ani nefailnu, tak teď jsem se zasek úplně. Takže bych se bral raketometa přes zeď, to nějak odprásk. Tak teď jsem si zasek hru, jako no. Nebo respektive zablokoval mise. Protože když tohle nefailne, ani nic jinýho, tak mi to bude furt ukazovat na tu garáž a konec. Tady si rozjedu pár stánků. No tak takhle jsem teda ještě neskončil, ale lakovna. Ale tohle bych si mohl taky zapamatovat tady u toho dřevěného mola. Když pojedu doleva a dolů, tak je tam lakovna. To by se mi mohlo hodit. No jenže co teď budu dělat? Teď nebudu dělat vůbec nic. Teď jsem úplně, ale úplně v háji. Teď si můžu vzít bednu. Tak já se pojedu podívat za tím tankem, no, když mi nic jeho nezbej, hele bedna. Jezdím růžovým autem. Náfobič jsem si zvednul, hele. No. A tady jsem si připravil to auto, ne, když pojedu takhle nahoru, to policejní. Teď budu mít připravený, nebo to je jiný. To je asi jiný tohleto, no, to je jiná oblast. Já bych potřeboval nahoru tady z toho. Já jsem pod tím molem, ale tady můžu prodávat auta. A nic jinýho, a tady to můžu přejet, a to je blbý. To musím opatrně. Takže já to vemu nahoru. 200 litrů, to je takový pakatel. Nikde nikdo, tak se mi to líbí. Žádný lidi. Ale tyhle byly maskovaný zelený, ale jsem je neviděl. Já si vyměním auto. Už tohle má dost najeto. Nevypadá to s tím dobře, nechtěl bych, aby začal rachtat. Tamhle byla nějaká bedna schovaná, ale v nějaký zvláštní uličce, tam se asi podívám. Tamhle taková dlouhá ulička. A na konci bedna, to je podezřelý. Tak, co pak tady bude? Doufám, že ne raketomet, ten nechci. Aha, proti Poldu. Zajímavé věci tady nacházím. Takže tady se taky můžu zbavit Poldu. Dobře, to si stejně pamatovat nebudu. Ale kdyby náhodou tamhle tam, to vím, toho nechci. Já si tady vemu toho Flamera. Speciální auto, žušmarja, to se jede. To je šílený. No, to je pořádná rychlost. Jenže teďka nenajdu ten most. Jsem tak rychlej, že nic nevidím. Ale tady jsem něco řešil. Pravděpodobně tam mám ještě ohřelou mrtvolu. Ano, to zaručeně. Takže já jedu za tankem. Za jiným. Tam dole jsem si totiž ten tank mohl vzít zadarmo. To
Tam se dalo normálně dostat, vzít si ho a jet. Ale já chci tady ten tank. Úplně stejný, ale tenhle... Tenhle nějaký tajemný. Takže já ho chci. Zrovna když mám flamera. Tak tohle auto už nikdy nenajdu. Takovýhle šílený. Tichý a jede jak blázen.